15 lidí dalších, co lajkují. Děkuju za sledování, děkuju moc, děkuju, žádný, ne, už je to tam. Už je to tam, vy jste... Chat. Hele, Aduš. Oni prostě dali 30 000 lajků. Chápeš to prostě, chápeš to? Yeah. Já to nechápu. Až do teď. Já tu figuru nenávidím. A za to nemůže figura. Že jo, tentokrát, takže tak, jo. Já tu figuru nenávidím. Tak. Prosím lajky. Ty krása, koukejte na to, chat. Koukejte na to. Takže tak. Takže děkuju moc, děkuju. Takže jdem na to, chat. Jdem na to. Hele, Uvu, chat, moc neumím, abyste to věděli, chat, jo. Ale holky umíjou fakt jako dobře Uvu. Jak nějaký anime postavičky někdy. Mně to někdy zní, takhle. Jo, Wednesday, čau, Wednesday, čau. Nevadí, slibujete, že se mi nebudete smát. Já vím, že se budete smát. Já to vím. Já vás znám normálně. Já vím, že normálně všichni vytlem jak papouška, ty krásy byste slyšeli, že? Jak nějakou Aru. Normálně, jo. Ne, kluci umí líp, omeletkom. Já mám hrubý hlas a takový a ještě jsem se nikdy neučil žádné UVU nebo něco takového. Takže zdravím všechny nový příchozí, teďka prej mám dát UVU, jo, nový příchozí, takže se nezlobte, jo, nezlobte se na mě, to je tak, Jarine, ahoj, takže jdem na to, chat, no, ty tady tancuješ normálně ještě do toho, ok. Točím? No to snad ne! No to snad ne normálně, chat, normálně já jsem věděl, že to bude. Čustome, ahoj, už je tam 31 000, no ty kráso, tak to musíme dát za to. To musíme dát, takže chat, připraveni všichni, napište jedničky nebo jo do chatu, prosím vás, jo, taky točím, no jasně, budu všude. Já budu na primě, chat. Normálně, jo, ok, v pohodě, dobře, tak. OK, no vidím to, ty kráso, vidím to, jak to pěkně jede. Ano, budeš, neboj. Jakože budu na primě, Aduš. Co prosím, děláte si ze mě srandu. Kameruju, dobře, kamery, klap. Uvu. Ježmar, to zní strašně. Počkej. Uvu. No, počkej, Uvu. Ježmar, to zní strašně. Tak, co se točí? Hele, točí se právě teďka Uvu moje, legendární, jo. Točí se právě Uvu. Haha, už to začíná. Ne, já vás vidím. Vy jste to chtěli. Chat. Co děláte pro boha? Já vás vidím všechny v tom chatu. Normálně, OK, poradce se teďka připojil, se odpojil z toho. Půlka lidí se z toho odpojila, připojila podle mě jako klikli mimo, chápeš si, jako smíchy, takže tak, jo. Ale chat, co děláte, pane bože, co děláte, OK. Tak, to je jak umírající morče. Maty, jsi někdy slyšel umírající morče, aby řeklo Uvu? Maty, dobře, Nikolasi, ahoj. Já brečím smíchy, dobře, OK. Já budu na primě zítra, já to vidím, chat, OK. Když tak, kdybych byl na primě, tak mě pošlete, prosím vás, odkaz, jo?